Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Kingdoms and Castles. Pustíme si to. Máme rok. Jaký máme vůbec rok? Kolik je let? Tady nepíše. Tady to píše, ono se to za chvilku rozbalí. Teď jsem to akorát nahrál, tu hru. Tak, jak jsme na tom sídlem? Sídlem jsme na tom docela dobře. Šutr kamení se nám taky těží. Já budu se postavit určitě ještě... Já mimochodem si to hraju tak nějak jako bokem, ještě tuhle hru. A někdo v komentech mi radil, že musím rychle začít stavit vojáky, jinak mě převálcujou vikingové. Tohle mě trošku vadí, jak je zima, že prostě člověk nevidí tu barvu těch políček, to je takový divný. Tady postavíme nějaký barák, tady postavíme... Tam bys postavil asi nejlíp tenhle ten, ale ono se to vyplatí spíš stavit tady, protože tady pak postavíme někde náměstíčko. A jo, takhle. Dobře, postavíme tohle, potřebujeme lidi. Akorát máme problém, protože to nemá kdo stavět, protože nemám žádný volný nezaměstnaný vidláky. To znamená, že my budeme muset něco uzavřít a tím něčím bude pravděpodobně tady ta chatka dřevorubecká, tak ji uzavřeme. Ty tři lidi budou jakože volní a budou pracovat sem. Tak, no, abych se k tomu vrátil, že bych měl stavět hnedka zase nějaký vojáky, nebo se na to zaměřit, to je sice díky za tip, ale nechme se překvapit v té hře, abychom věděli, nebo spíš abychom nevěděli, co nás čeká, tím pádem budeme... To bude takový zajímavější. A já jsem to teda, já to navíc hraju sám, takže si to nějak ošahávám, ale ty vikingové přijdou zhruba kolem, jestli to je stejný v rámci jako všech her, jestli to není náhodně třeba, tak vikingové přijdou kolem 40. roku, my teďka máme rok. To tady nepíše, ok. Tak nic. Já myslím, že máme nějaký 13. rok nebo něco takového. 12, 13. Tak, jídla máme více než dost, ale jídlo je takový ošemetný, že člověk jako staví. Jo, my dokonce máme i za už vypnutý to dřevěný uhlí. Člověk staví, rozšiřuje, nabírá nový lidi a najednou zjišťuje, že nemá jídlo prostě, jo? Že člověk má plný sípky, najednou praští zima a je to na nule. Takže to je takový zrádný trošku a je dobrý to udržovat. My tady máme poměrně docela dost úrodný půdy před sebou, takže tady budeme moct postavit celkem toho hodně a tady budu se postavit někde ještě určitě studnu, kdybychom tady udělali nějaký táboráček, nebo kdyby se nám tady udělal nějaký táboráček a začal nám tady hořet, tak abychom to měli jak uhasit. Tak, rozšířilo se nám, máme nový barák, máme prostor pro další lidi, takže oni nám, jo, rok 13, oni nám začnou chodit na nový lidi. Já ale postavím ještě další barák, protože těch baráků není nikdy dost. Tak, naši poradci se nějak mlčej, dobrý den a zdravěj, oni většinou říkají, co mám postavit nebo ne. Postavíme tady ještě cestu, ať je to u cesty, ono to pak má bonus. Já pak budu muset postavit něco jako, že tady náměstíčko. To je myslím, že teď nevím, jestli to je 3x3, anebo 2x2, 3x3 asi. Otázka, kam to postavím, asi to postavíme sem někam. Musíme čekat, až nám přijdou noví lidi. Tak, co teď? Máme tady... Treasure room, kde sbíráme na daně a ukládáme peníze, což je super. Já budu muset hledat, kde máme nějaký železo. Tady máme železo, to znamená, tady povede cesta nějaká, jsem asi, protože to je všechno báren, tak může vést studima. Tady bychom třeba mohli pak postavit sípku a něco a tady zase stavit farmy a tak dále, musíme to využít do mrtě, tyhle ty políčka. A tam postavíme pak železný důl a vedle toho postavíme pak tohohle z toho kováře, který nám bude dělat
Bude dobrý asi postavit dva, nebo samozřejmě více dopak, ale z začátku, respektive on vám vyrábí dvě věci. On vám vyrábí nástroje a zbraně, nebo respektive nějaký prostě věci, ze kterých se pak budou dělat zbraně. A vy si můžete nastavit, že chcete vyrábět obě věci u toho kováře, nebo jenom jednu z nich. Nebo teda žádnou, jo, ale tak to je taky trošku zbytečný. Tak, lidičky nám nějaký přišly, nový tři lidičky, ale zase se hnedka zapojili do práce někde. Asi povolíme tohle. Tak, je to postavený? Teď je to postavený, výborně. Výborně, máme dva volný lidi. Jídla myslím, že teďka máme celkem dost, my potřebujeme hlavně lidi teď. A potřebujeme ještě nějaký dřevo, tak tady v rychlosti něco pokácíme, nějaký stromy. Pošleme vždycky, můžete manuálně pak, když máte strašně moc už volných lidí, tak můžete je manuálně posílat do lesů, aby káceli. Tady máme docela velký lesy. A co je, myslím, že dobře, jsem to dohrál do nějakého 50. roku nebo do něčeho takového, a čeho jsem si všiml, že je daleko horší a víc vás to jako zrujnuje nebo zpomalí, co se vývoje týče, tak to je mor. A na to potřebujeme nemocnici. Takže já ji asi hnedka postavím, protože mi jednou onemocnilo 29 lidí a 20 jich zemřelo. Tak to jsem byl úplně v háji na několik let, jako totálně. Nemocnice je fajn z hlediska toho, že ji můžete postavit tak nějak jako kdekoliv. Respektive, že nemá jakoby nějaký dosah. Teda aspoň se neukazuje žádný dosah její. Já teda prvé ještě postavím cestu, protože ji asi udělám někde tady. Vzhledem tomu, že tady budu chtít dělat nějak jako další budovy typu knihovna, hospoda a takhle. Pokud se nemýlím, tak knihovna je 1x1, tu bychom mohli postavit zde. A ona hlavně nemusí být ani u cesty, což je výhoda teda. Ale hospoda je dvakrát, jo, hospoda je takhle, vidíte to. My bychom mohli postavit... Kdybychom mohli postavit tady hospodu, tady v knihovnu. A tady klidně další pak baráček. Takhle postavíme cestu. A tady postavíme nemocnici. Jo, proč ne, hele. Tak, máme nový lidi nějaký zase volný. Nemocnice. Tak, já tady nechám asi takhle, že to povede dál ta cesta. Tak, zrychlíme to. Chtěl by to další. Šest lidí navštívilo, čtyři zůstali. To je fajn. Tohle, co jsem tak nějak pochopil, je ovlivněno spokojeností, respektive pokud jsou vaši lidi spokojení a jsou šťastní, tak je větší šance, že u vás někdo zůstane. Protože se může stát, že pokud jsou nespokojení, což se mi stávalo třeba po moru nebo takhle, tak přišlo třeba šest lidí. A jo, tady přesně. Jo, že lidi navštívili naše království, ale nikomu se tady prostě nějak extra nelíbilo, tak odešli. Haha, máme postaveno. Jídlo je v pohodě zatím. Výborně. Teď budeme potřebovat postavit náměstí. To je 2x2, dobře. To znamená... Můžeme postavit tady takhle. Jo. No počkej, když postavíme, pak... Ne, to jsem nechtěl. Když postavíme, kde to je? Ne, hospoda. To je v pohodě. Když postavíme knihovnu, to nemůžu teďka postavit tady, tak to bude jaký v pohodě, to zabere. Dobře, tak postavíme náměstíčko zde. Spíš níž, aby to pokrylo ještě další věci. A teoreticky bychom mohl postavit tady, že jo? Teoreticky tady až. Dobrý. Tady můžeme postavit další barák třeba. Proč ne? Tady máme ještě železo, to je fajn. Se nějak prodloužíme.
Co jsem tak nějak jako vykoukal a vyzjistil, tak je asi docela zásadní, že jo, ten princip je takový, že tady máme teda průmyslovou oblast, tady těžíme dřevo a kámen a děláme to dřevěný uhlí, tady máme teda zemědělskou oblast a tak dále. Ale ono evidentně jako v téhle hře to není dobrý nápad koncentrovat jakoby na jedno místo, tady mít jakože svoje obydlí. No, to je tak, když vám zazvoní pošťák a zapomenete si zapauzovat hru a vrátíte se v momentě, kdy vám zhořel jablečný sad, no to je krásný. Takže to budeme muset zbourat, protože já jsem si to nezapauzoval do háje. No, už mi to píše. A tenhle blbou to píše prostě furt, jo. Lidi jsou nešťastní, protože nemají přístup ke knihovně nebo ke kostelu. No tak samozřejmě, že mají přístup, protože nemám knihovnu ani kostel, tak to dává smysl. No dobře, aspoň máme natěžený nějaký suroviny, ale máme 16 lidí nezaměstnaných, to je jako fakt blbý. To znamená, my budeme muset postavit znovu ten sad. My budeme muset postavit teda hospodu. A my budeme muset postavit knihovnu. Tak, dobře. My budeme muset zprovoznit tohle. A jdeme na to. Co chceš zase? Jo, zase prostě. On to bude psát furt, tohle. Ach jo. Měl by tam být něco jako, že nezobrazovat už, nebo... Ano, rozumím, beru na vědomí. Řekni mi to ještě jednou a budeš o hlavu kratší, parchante. Měl bych postavit zase nějaký barák. Já jsem měl možnost postavit tohle, on je docela drahý. 50 dřeva, 35 kamene, 25 zlaťáků. My nemáme ještě ani 25 zlaťáků. Budeme muset postavit ještě asi jednu treasure room brzy. Každopádně teďka našetříme na tohle. Máme lidi nějaký volný, což znamená, jak jsem říkal, dáme takhle na ruční kácení stromů. Vezmeme i tady tohle, pokácíme, to budeme muset pokácet. Dobrý. Tady nám staví hospodu, staví nám tohle. Lidi už jsou zase volný. Tak, co chceš? Jo, všichni jsou zase šťastní, protože jsme postavili právě tavernu a postavili jsme knihovnu, takže bychom mohli postavit další treasure room. Ale prvé teda asi bych to viděl na nový barák, protože ten je teďka katastrofální, než začneme zaměstnávat, a jakože jsme zaměstnali 4 lidi tady, to jsem nechtěl, 4 lidi tady a 3 lidi tady, jo, takže... Ano. Tak to bude chtít zaměstnat, teda respektive postavit nový baráček, ať máme zase lidi. Ty tam zase hoří. To je fakt špatný tady. Já nemám tady někde, jakoby, to postavíme, tady postavíme cestu, tady postavíme tu, kde to je, studnu, tak. Protože to je fakt katastrofa, co se tady děje. Oni mají strašně daleko mi to zhoří všechno. To zhoří všechno! Naštěstí sad uhasili. Ten je nejzásadnější. Co je tohle to za... To jsou jako... Jo, to jsou jak byli ty Plague Doktoři, jak měli ty ptačí masky. Ha, to je dobrý. To je dobře udělaný. Tam měli, myslím, že v těch zobácích dlouhých nějaký bylinky a nějaký tyhle ty věci, aby to jako že zabránilo šíření toho moru, a samozřejmě to vůbec nefungovalo, akorát vypadaly jak fakt děsivě. Okay, postavíme nový farmy. My nemáme lidi stavějí tohle, ale pak budeme mít lidi. Dobře. Bouřka. Políčka zaplavený, to je krása. Jak jsme na tom s úrodou? 100? No, to uvidíme teda. Ty přijde zima a bude to v háji. Musíme vypěstovat rychle šup.
Tak, pět volných lidí, což znamená, že tyhle ty dělají tady, takže už budou jenom tři volní lidi, pokud se nepletu. Já potřebuji, určitě potřebuji teďka postavit tu... pardon. Ten kamenolom. Kamenolom novej. Jo, zima. Úrodu jsme tak, jakž tak stihli. Hele, už to klesá, už ty zásoby klesají teďka po těch požárech a po těch záplavách. Tak, industry. Kamenolom. Výborně. A postavíme novej sad asi. Kolik lidí tam potřeba? Tři. To je docela dobrý. Si můžeme, myslím, že dovolit teď. Jo, potřebujeme cestu. Budeme se postavit cestu prve. Bude možná stačit asi. Uvidíme. Tak, se to nový... Zase prší, to je hrozný. Kolik? 21. Sakryš. Měli bychom se začít soustředit trošku. 16 zlata jenom. To je hrozný. Musíme postavit novou tu treasure room. Kolik to chce? 50 šutrů. 50 šutrů nemáme. Ono to chce postavit... Ono to chce hodně jít na tohle, no. Hodně jít na ty baraks. Což... Ten šutr, no. Můžeme postavit jenom dva kamenolomy tady. Tady můžeme... Tady nemáme, já tady nemám v blízkosti žádný kamenolom už. To je docela... Jsem si vybral skvělý místo. Tady až nejbližší. Tady. Bychom teoreticky mohli takhle jako prodloužit, ovšem tak říkám, to bude to, že oni jim bude strašně trvat, než to prostě dovezou do toho centra, kde se to bude používat, že jo. A teď nám dochází jídlo. Takže teďka je hlavní postavit sad. Sad stojí jenom dřevo, což je v pořádku. Tady bude moct postavit nějaký ještě farmy, dvě, otázka je, jestli ještě nepostavit barák, jakože budu muset asi postavit barák. Kolik lidí dělá v té treasure room? Pět! Sakra, to nemůžu jen tak postavit. No, můžu zvednout daně, že jo, to je jasný, to je jednoduchý. Vlastně já nepotřebuji postavit druhou. To je otázka, sčítá se to, když postavím druhou? Když budu mít jedna a jedna zlaťák, budu vybírat dva zlaťáky, nebo furt jenom jeden zlaťák? Asi jeden. Jasně, všichni si myslí, že jsem úžasný vládce, no tak to počkejte ještě pár let a uvidíte, jak úžasný jsem. Tak, kolik máme lidí? 8 volných lidí. Já to vidím na další chajdu tady. Což znamená cestu tady. Kostel tady teoreticky. Čekaj, že se na to nemůžu podívat, aspoň jak je velký a jaký má dosah, abych si to naplánoval, že jo. Hej, škoda. Food, farmy. Určitě farmy dochází jídlo teďka. No, dvě možná budou stačit společně s tím sadem. Ten sad on trvá, než se rozjede, ale když se rozjede, tak je super. Jo, teď by to chtělo třeba postavit tady sípku. Nebo tady zase nějaký farmy a tak dále. Jasně, dochází jídlo. By měla být úroda brzo. Čeká. Za chvilku. Každou vteřinou. Každou chvilkou. Už by to mělo být teď někdy. Ne. Jo, dobře. Tak. Máme dva volný lidi. Jasně, ano. Lidi můžou zemřít bez jídla. Díky, že jsi mi to připomněl. Jsi fakt hodnej. No, my budeme potřebovat rozhodně železo. To znamená, bychom měli asi začít budovat tu cestu semhle. Jak jsem plánoval. Tady to on to posekat. Pokácet. Peníze nám, tak jo, ono tohle z toho 10 jídla za rok, jasně, a ta knihovna 12 zlaťáků za rok. Což je docela teda hardcore. Máme štěstí, nebo lidi jsou spokojení, 75, což ujde. Máme charcoal,
úplně ne u všech. Myslím, že je teďka tak jako začíná být to zlomový období, kdy je potřeba postavit. Tam to hoří. Hoří! Uhaste to! Hoří to! No a hlavně nám dochází teda to jídlo, mimochodem. Nám to hoří, to je jasný. Co zas? Ano! Tohle mě štve. Milion hlášek těch samých, furt dokola. Zase. No, nemáme jídlo. Já to vím, že nemáme jídlo. Co mám dělat? Mám se vycucat z prstu nebo co? Ach jo. Postavíme další farmy určitě. Já přemýšlím, jak to tady budu, jak to tady, tady farmy asi uděláme takhle jenom. A sady uděláme, tady můžu udělat sad a pak to vést takhle tudy, má tu cestu. To znamená cesta, to znamená farma, já musím zase vést cestu. To znamená, tady můžu postavit taky farmy, ale škoda, že na to nejsou klávesové zkratky. F, T, C, no, nic. Farma, farma. Tak, mimochodem chci postavit teda 75 zlaťáků, ty bláho. No teď je asi, teď jim asi dávat vyšší daně nebudu. to by nebylo dobrý. Postavíme ten druhý sad. Jo, akorát tady jsem nechtěl stavit cestu. Musíme postavit, nebo farmu, musíme postavit cestu takhle. Kvůli dalším těm sadům, protože ty potřebují být asi evidentně u cesty. Nebo musí, musí být ta cesta blíž než u těch farem. U těch farem je to jednodušší, co se těch cest týče. Dobře, tak šutru máme docela dost. No, opevnění, že jo, opevnění se tady staví, tady máte hradby, tady máte brány, tady máte nějaký věže, balisty a tak dále. Otázka je, kam to stavět, jak se to staví a hlavně ono to je docela drahý, 15 šutrů, ty bláho, to bude muset udělat nějakou tady velkovýrobnu šutru, než to začneme stavět. Bude asi lepší postavit nějakou pořádnou armádu. To jídlo nám fakt nestačí, tyba. A ještě nám hoří tady. Ještě nám hoří. A je dobrý. Je fakt krásný. No. Jo, jo, všichni nám pomřou hlady. Vím o tom. Nepomřou. Máme jídlo. Máme jídlo, všude máme jídlo. Tak. Furt hlásí to samý. A jídlo nestačí evidentně. Jídlo fakt nestačí. To je jenom 90 jídla. To znamená, jdeme dál. To znamená, jdeme dál. To znamená, kolik máme už lidí? Už máme plno. Industry. Iron. Tak. Tady to bude chtít kolik lidí v tom skladu? Jeden, že jo? Dva lidi. Musíme postavit další barák. Přemýšlím, jestli nepostavit tohle. Tady jsem chtěl postavit kostel. Jak je kostel velký? 2x3. Dobře. Takže tady, když postavíme ten velký barák, tak to bude v pohodě. Tak. A tohle tady stavit nemusím. Tak. Jo, už jsou zase šťastný ty lidičky. Takže my zvedneme zase daně. Jídlo, jídlo teda je takový fakt jakože úplně ne tolik toho jídla. Tak by to chtělo, my nemáme volný lidičky teďka, ale oni stavějí všichni. Hele, teď máme nějakého volného človíčka.
Postavíme mu farmu někde. Jemu postavíme farmu, tak. Tady budeme stavit zase sady nějaký. Uvidíme, jestli to tady, jde to tady? Tady, tady. Tady, tady, dobrý. Teď nemá cenu, nemáme lidi. No. Ano, nemám jídlo, dobrý. Vím o tom. Tak, bude za huku úroda, takže to je v pohodě. To je krásný. Zlaťáky, hele, máme zlaťáky, to můžeme... Můžeme, no otázka je, jestli je dobrý stavit teďka tohle. Protože to je vlastně barák, který nám umožní stavět generály. A jestli jsem to pochopil dobře, tak vy pak trénujete tady vojáky. Musím vlastně Chamber of War, to je podmínka pro tohle. A ty vojáky pak přiřadíte ke generálům a ti se pak hejbou vlastně spolu dohromady. Takže stejně musíme postavit tohle. Kam to postavíme? To vůbec nevím. Kam se to jako hodí postavit? Vůbec mi jako nedochází nějak. Postavíme to k tomu, proč ne? Jasně, jídlo, jasně. No. Jo, nikdo nechce žít v mém království. No, protože nemají místo, to je jednoduchý, proč nechtějí žít v mém království. Je škoda, že tady nefunguje jedna věc, protože ta hra je hodně závislá na... jak jsme si to říkali, že máte sklady třeba tady. Máte plný, že tady se těží dřevo, tady se těží kámen, takže to plný dřeva kamene. Tady, a všichni to nosí sem, protože proč to nosit dál, že, když to můžete nosit sem. Ale když stavím něco tady pak třeba, tak to musí táhnout odsaď až sem. Jo? Znamená, že by mohlo jít udělat tady sklad a udělat transfer. Přesuň, já nevím, 20 dřeva, 30 šutrů sem do tohle skladu. Bum. Oni to přesunou a pak si to můžou brát ty stavaři rovnou odsaď a nemusí chodit zase až sem. To by se mi líbilo. To by se mi líbilo, kdyby tam šlo udělat. Jo, tady budu muset postavit sklad, protože tenhle ten Juda to nosí přes sad. Člověče, nemůže žít po cestě. Je hrozný. To nosí až do skladu, jo. Mi neříkej, že to nosí až do skladu. Fakt, že jo? Ten sklad je jako dedikovaný přímo pro... Já myslím, že to bude nosit do toho, do hradu. No tak nic. No tak nic. Dobře. Dobře. Jídlo, už jsme se tak nějak dostali jakože na hranici, že nám dochází a zrovna máme úrodu. Takže to je fajn, teď bude úroda. My postavíme další samozřejmě jídlo. Teď tam přijde hodně lidí, takže budou potřeba aspoň dva sady. Tak uvidíme. No, dobrý. 7 lidí přišlo. Z 8, to je krásný. To je krásný. Já myslím, že by to takhle pro dnešek stačilo pro tenhle díl. My budeme muset postavit, máme tady Chambers of War, můžeme postavit generály, ty stojí 100 zlaťáků mimochodem, to je docela slušný. 5 lidí tady pracuje, což je ještě teda horší. A ti generálové pak bojujou a respektive velej té armádě, že? Takže pak my postavíme, kde to je, my postavíme tohle z toho, my postavíme baraks. Budeme mít 100 šutrů a 35 dřeva, což budeme mít za chvilku, hele, ty kráso, já to budu mít za chvilku, tak to postavíme někde tady třeba. Já tam jsem chtěl stavět spíš to, tam jsem chtěl spíš stavět novou farmu a takhle, tyjo, kam to postavíme, tady nemám moc někde místa. Tady, nevím, čekej, můžeme to postavit ještě v tomhle kole, nemůžeme, nemám lidi, nevadí, hele, necháme si to na příště a je rok 27, to jsem to stihl docela hezky, protože teoreticky vikingové by měli přijít nějak v roce 40 a teda aspoň v té mý hře přišli zároveň vikingové a hnedka po nich drak, což byla teda super věc a ještě předtím přišel mor a mor přišel i po nich, takže z nějakých 100 něco lidí jsem skončil na nějakých 50, výborná záležitost. A jo, budeme mít barak sice, ale ještě potřebujeme jednu zásadní věc a to asi zvětšit produkci železa a postavit kováře a toho tomu kováři zadat, aby vyráběl teda zbraně, možná přednostně před nástroji, uvidíme. Ty nástroje oni lidi chtějí, myslím, že někde, kde to mají. Oni to tady ještě nemají, oni ještě nevidí, že to chtějí.
No, lidi jsou taky jako lehce šťastní, lehce nešťastní, protože jsou hodně zdanění. 36, jo, to jim ubírá hodně happiness. A možná bychom měli postavit i nový charcoal, protože mají nedostatek dřevěný uhlí, to by mohlo přidat nějaký. Takže novou tady tu výrobnu, to potřebuje 3 lidi, no, což je taky docela blbý, to myslím, že stačili 2. Nevím, uvidíme, každopádně to bude až příště. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Kingdoms and Castles. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.